which song are you rocking 24/7 right now? Only way to sign is skid it. Hopping out the rave and skid it. Smashing on your bitch and skid it. Run to the chair with no limit. Popping on X, popping on X, popping on X, chills. Já mám rád takovýhle Super, super. Alright, let's begin. So, by the way, what do you prefer? Do you prefer if I call you Creep or Martin? What's better for you? So, when we are talking in English, I think I would prefer Martin because creep in English language is a positive word. So maybe when we are talking in English language, I would prefer Martin. Okay, Martin. Martin with the English pronunciation, right? Martin. By the way, how did you come up with the name Creep? My dream was to be big Minecraft Let's Player. I wanted to have name after some monster in Minecraft. Okay. So it's not Creeper? There are creepers, right? Yeah. So it's from creeper. It's not náhoda. Yeah? Coincidence. Coincidence, To je yeah. doslova schoda náhod. Z latiny, když se tím zamyslíš, ko dohromady a incident nějaký. Spousta těch slov se dá takhle jakoby rozklíčovat, jo. Normální lidi to jedí s chlebem, ale pohoda, dej si klidu bez chleba. No, cool. I'm not sure if I'm using the right times. I don't know if I... Ty vole, na to ser. Okay. To fakt ser. Na časy, říká se tenses, ale na to se vyser. Když budu chtít s tebe udělat vola, tak ho s tebe stejně udělám. Okay. And you started with YouTube in 2011 or something like that? 2012 or 2013, I think. Takže želva. Lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího videa. I think 2013. Yeah, because you told me over Instagram that you've been doing videos for 7 years or something. That's what you told me. Almost 6 years. Okay, I'm sorry. And what about the beginnings? Do you think that YouTube was different back in the day? I think it was definitely different because it was a much smaller lake. There were less YouTubers. Les se používá u nepočítatelných věcí. Jo. Máš třeba less money, ale když jsou lidi, ano, jsi blízko. Fewer, dobrá práce. Less enemies for us. Fewer. What? So YouTube was a different place back in the day. Yeah, because of the community it was much smaller. Now it's big and everyone knows that YouTubers are existing. Yeah. Exists. No spíš se nesnaží říct, že existují právě teď, čili ale obecně. Ale exist. Nebude tam s, protože to není třetí osoba jednotného čísla, jo. So now everybody knows that YouTubers exist. Great. One thing that was really interesting for me when I watched some of your videos, your mother appears in your videos pretty often. So tell me more about that. Like any other teenager, I also went through the phase when I didn't want to my mom appear with me. Nechtěl jsem, aby se moje máma se mnou objevila. Jsi blízko, akorát já ti napovím. V druhé osobě je to jednodušší. Jak bys řekl, chci, abys mi dal pusu, Kubo? I want you to kiss tak, me. Přesně. Nejdřív je osoba, takže I didn't want, ne to, ale my mom to appear. I didn't want to Ne, naopak. I didn't want my mom. I didn't want my mom to appear in my blízkosti. No tak jako, můžeš říct vicinity, jo, ale to je docela jako složitý blízkost. Tak around me. Nebo... Around me. But in one moment I realized that this is kind of thing that every teenager does, but I told myself, hey, if it would be a smaller problem that... Teď jsem se do toho totálně zamotal. To mi nevychází. Já to řeknu česky. Zkrátka, bylo pro mě mnohem lepší, když jsem z té negativní věci, že každý teenager jako nemá rád, když se v jeho okolí pohybuje jeho matka, tak jsem z toho udělal naopak tu výhodu, tu přednost, že jako jsem jí vyzdvihoval, jakože moje maminka je super, jo. Přijde ti to vtipný, mami? Já jsem jediný youtuber na československý YouTube scéně, který si prostě nechává při natáčení
Ne narůst vlasy, v pokoji maminku. Kdo tohle dělá? You strike me as a very creative guy. Where do you find inspiration and what's your process, you know, what's your thought process, for example, for your mini movies, like sketches and things like that? Because you do basically everything around it except for acting. I prefer to do it myself. So perfect. I know it's gonna look best, it's gonna look the way I want. But sometimes I appear in short movies that I record. I call it Stanleyovská role. Or I can also be a big character like any other, but it's not so often. Yeah. It's not so common. Common. Often je příslovce, který říká jak často. I do this often. Ale není to častý, přídavný jméno je common. It's not very common. Perfect. Nejseš celkově moc prostej ve videích, že? Ne, já jakože občas tam najdu nějaký dvojsmysly, ale jako fakt jenom dvojsmysly, ale jinak se snažím jako tu tvorbu udělat co nejvíc family friendly, ať už dělám diss track. Kvůli monetizaci. Víte, proč nepočítám peníze? Protože ty peníze mi fakt už nic neříkají a mě nemotivují. No to taky, ale samozřejmě si myslím, že jako ta hlavní priorita je to, aby se na to mohl koukat kdokoliv a aby to někoho neuráželo, a protože když to není sprostý, tak prostě to ani těm rodičům to nepřijde špatný, a aby se to zkrátka líbilo všem věkovým kategoriím. A kdyby to pustil svojí babičce, tak aby se nám to taky pobavila, protože samozřejmě babičky jako takový, samozřejmě jako ta mluva se trošku mění, že jo, trošku se víc do té mluvy zahrnou ty sprostý slova. U babiček nebo u nás? Spíš jako u nás. Podle mě jako málo která babička jako mluví sprostě. Dáte to nebo to nedáte, to mě pojďte prdel. Ale vzhledem k tomu, že mladá generace jako je malinko sprostší. Prej parta přehnaných hovat, co se odmala neuměj chovat. Prej kalíme, hulíme, fetujem, serem na zákony, co k tomu dodat. Tak i tak tam ty sprostý slova nedávám právě proto, aby se na to mohli koukat i třeba babičky, a protože si myslím, že člověk dokáže být vtipnej, aniž by byl sprostej. Takže i když prostě dělám diss track, který je vysloveně jako se záměrem jako někoho zdisit, tak i tak jako tam nenajdeš z mých úst jediný sprostý slovo. Jsem to péro, co se v cizích hovnech rádo rýpe. Protože o to je potom vtipnější, jako nadávat a zároveň u toho nebejt sprostej. OK, super. Jsem zapomněl, na co jsem se tě ptal předtím, ale to nevadí. To se lidé v mý blízkosti často stává. Protože ty fakt jakoby máš vyčerpávající ta odpověď, a mně ale se to líbí. To je můj problém, protože angličtina... Let's switch to English. Okay, that's my problem, because I think English language is much... I don't want to say easier, but... It is. So it is easier, and when I speak in Czech language, I use complicated words and I make complicated sentences. Too much complicated. Aniž to má ten samý výraz, jako protože jasně. A zkrátka mě baví. I like to use archaisms, because it's fun. It's more fun than using vulgar words. Vulgar words. Now let's talk about creep. Let's talk about you. What's your drive? Why do you do what you do? Because it makes me happy. It makes me happy to make other people happy. I am happy today. Very good weather. And other people laugh. And I think... Co to řekl? Smát? Laugh. Tam vůbec... Hele, jazyk mezi zubama je jenom, když je t a h vedle sebe. A jak se píše laugh? L a u g h. A je tam t a h? Není tam t a h. Takže? Laugh. No. Laugh. Ne, bez t. Laugh. Že je tam g h, no ne f. Laugh. A to je normální. A tak to jsem rád, že jsi na to nenarazil, protože já na konci pro tebe mám něco, co se tohle velmi už se týká. Bude to sranda. Já se bojím. Okay, so you like making other people laugh. Yeah, and to make other people zkrátka vnést do života, bring some more light to life other people.
Of others. Or of other people. Of other people. You're not alone in this game, right? You have what you call a crew, right? Yeah, my creep crew. Takže čau lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího rozkošného videa v našem rozkošném studiu. Creep crew. That's those are people who are really blízcí. Near? To umíš. No, o lidech neřekneš near. Near řekneš o městě, že Plzeň je blízko Prahy, třeba near to Prague. No to nevím. Asi ne. Okay, ale jako když se na to mrkneme třeba jako z hlediska celý galaxie. Marsu, tak, přesně tak. So they are close to you. Close to each other. What pisses you off? I think time that's not využitý. Nevyužitý čas. Asi bych řekl třeba wasted time. Yeah, wasted time. I absolutely hate. And that, my friends, is how you get the perfect cup of tea. Cheers. Hate when I have to waste time or when I'm wasting time with something. It could be waiting in a waiting room at the doctor. At. Proč? No, protože to je u doktora, ale jakože není to... Ale na poště je taky at, ne? No. A ve škole je taky at. No. Tak... Já nevím, proč mi to tam sedí, jako cítím to, že to... Ti to naprosto správně. Děkuju. To jako jo. To o tom žádná. Ale proč? Je to hrozně jednoduchý. Vždycky, když je nějaký místo, který je spojený s účelem, a nejde o to, že to je na adrese Květinková 56, ale jde o to, co se tam dělá. To znamená, ve škole se pracuje, u doktora se doktoruje a na pohřbu se pohřbívá. Tak používáš at. To znamená, když jde o ten účel, se kterým je to spojený, tak používáš at. Nejedná se ti o to, kde ta škola stojí, ale že se v ní učíš. No? Okay. Nevyužitý čas, wasted time, is the worst torture for me, and I absolutely hate it because I am really a productive person and I try to spend every hour of my life some productive way. Spend it well. Spend it well. Who do you have respect for? I respect Izomendias. The rapper? Yeah, the rapper. Is that for real? Why are you asking? No, nemůžu úplně říct, že bych to chápal. Well, it is real. I respect because he's doing what he's doing for almost, I think, 12 years. 12? No way. Yeah. Logic? Are we talking about Logic? Yeah, but there are two Logics. Yeah, the American, which is good, and then but the Czech I think he is doing this for 12 years. I'm not sure, but for a really, really long time. But he... Počkej, pojďme trošku do té gramatiky teda. Dělá to dlouho, říkáš. He's doing it. He do it. No, tak to he does it. No, už jsem myslel, že jdu pro plácačku. No ne, on to dělá a je to čas, který není přítomný, protože započalo to kdo ví kdy a pokračuje to doteď. Jaký by to mohl být čas, Martina? Předpřítomný. Ano, protože je to přítomnost se vztahem k minulosti. Zkus to říct dělá a lomeno dělal to už dlouho. He has been doing it for a very long time. He got popular in last, I think, 3 years. Oh, so you respect him because he's self-made and he worked really hard. Yeah, he worked really hard and he's self-made. And you also like the music, yeah, right? I also like the music because it's well, who does this? Who does this music in Czech Republic? There are only few guys who do this music. Množný, takže who do this kind of music. And it's yeah. Tráva zelená jak Donatello, skládáme prachy jak Leporello, pícha mi řve jako primadonna. And Mikasa Sukasa and these type of tracks. Teď si zahrajeme hru, přátel. Máš rád hry? Mám rád hry, určitě. Do you like mind games? Are you playing some mind game with me right now? No, I'm not. Okay, so this game is called Guess Up. If you would play some mind game with me... Pozor, tak tady jsme v druhém kondicionálu, opatrně, tady jsi na tenkým ledě. So the game we're gonna play is called Guess Up. You guys saw it in the first episode with Janek. For those of you who don't know, it's a really easy and a fun game. I'm gonna have my phone on my forehead like this. You're gonna read the words, or no, you're not gonna read them, but you're gonna describe the words to me, and I have to guess the words basically. And you have to try to beat Janek. Janek only got 3 words right. His category was
animals. So I suggest you pick something else. Okay. Just for the sake of the fun, you know. So take a look at the categories. All right. So it's brands. Try to get as many as possible. Okay. So the famous dark black drink. Dark black drink. Black drink. Fizzy. Coke. Coca-Cola. Yes. Sweets. Orange, red, colorful sweets. Really popular. M&M's. No. Sweet. They are sour. Sour. Žížalky jako nějaké. No. Little like not lentilky. They look a little bit like lentilky. Tak asi pass. Skittles. Skittles shit. Sorry. Movies, animated movies for Pixar? kids. No. Second one. Disney? Yes. Pass. FedEx. To bych for credit cards. Mastercard? No. Visa? Yes. And to jsou ty Frankou. Tak kolik máme? Taky 3. Stejně jako Janek. Jo. Jistě, protože já právě vidím v těch amerických filmech, že vždycky se zeptají jako, jak se jmenujete, blablabla. Dobře, a jak se to píše? Spin with that make